Takže já vás zdravím, tentokrát u Epic Eventu z S22. Dneska to bude takový menší Epic Event, budeme protáčet jen do 650 hub. Takže my se na to hned vrhneme. Začneme ve zbrojírně, že nám snad něco padne. Dneska je neděle, včera už jsem si tady něco menšího protočil, ale nic moc. Budeme protáčet tak do 650 hub. Zatím to teda moc nepadá. Dobře, tady opasek. Jedem dál. A brnění, který je celkem... který brát nebudu, protože nejdu moc lepší. Takže jedem dál. Tak. Teď se půjdeme kouknout do čaroobchodu. Nemám moc goldu, takže eliky brát asi nebudu. Doufejme, že nám něco padne. Máme tady ještě 5 hub. Přesuneme se zpátky do zbrojírny. Jo, to koupíme. My na to nemáme. Takže si tady prodáme nějaký epic. Dobrož. Tak, teď půjdeme zpátky do zbrojírny. Kde nám chtělo by to nějakou epickou zbraň. Jak se to seklo? Jinak budeme protáčet do 650 hub. Další epic brnko, to samý, co už nám tady jednou padlo. A luk na obratnost, ale ten je horší. Rukavice, ty nepotřebujeme. Opasek, taky nepotřebujeme. Další opasek. Ten taky nepotřebujeme, ten už máme. Ještě by se udělali bodky, ale ne naštěstí. A zbraň. A měli bychom tak nějak fulpik. Se budu koukat po zbraní na obratnost. Jestli nám tady nepadne nějaká lepší. Další opasek. Takže by nám padlo třeba bodky, které jsou dost dobrý. Ty berem, tak neberem. Prodáme si tady všechny tyhle epiky. Ale vezmeme je. Tak, jedem dál. Tak už jenom Gana a máme full epic. Takže doufejme, že nám ta zbraň padne. Tak já do toho dám ještě pár hub. Chtěl by to aspoň zbraň na obratnost, kdyby nám padla. Ale pochybuju. No, vypadá to, že nám asi nic nepadne. Takže já se kouknu ještě tady. V čaroobchodě. Za goldy. Ale je to špatný. No to je jedno. Já to tady nechám a ještě tady pár hub protočíme. Já si myslím, že tak do 610, aby jsme měli ještě aspoň 10 hub na podzemka.
doufejme. Poslední oba. Tak nic, no. Ale epiky nám padly jinak hezký. Takže jsem docela spokojený. A budem si zkusit podzemí. Který asi... no. Počkat. Tak zkusíme ještě tady toho. Ten padne. Ten padne. To je buzerant. Ten padne, ty vole. Tak si to necháme běžet. Poslední houba. Pojď. Ty vole. Tak ještě. Tak dáme do 590. Tak si zkusíme ještě tohle. Tohle 118. Tady to je kolikátka. 120. No. Větší šanci máme asi u tohle. Ale asi ho nejspíš nedáme. Nevadí. My si zkusíme ještě arénku na tohle. Nedali jsme, nevadí. No a jinak u tohle epic eventu by to bylo pro dnešek asi všechno. Ještě si počkáme, až se nám tady dojede úkol. A my si možná koupíme pak tady to. No to je jedno. Nastavíme si úkol a pro dnešek je to asi všechno. Takže já se s váma loučím. Čus.